Zapomněl jsem říct, že 21. března. Něco po 7. hodině, jo. To jsem zapomněl říct. To by vám určitě chybělo. Hele, co my to tady máme? To jsou mrtvoly. Takzvané totální zdechliny. Tady ty tři. Tohle už jsou náhrady. To jsou. Já jsem přivez, já teda doufám, že jste to viděli, že to nebylo jenom pro členy. Přivezl jsem dva mrazící boxy z baráku a potom ještě nám tady zbyla jedna velká lednice. Ty mrazící boxy, ty byly z vyklízečky tady z jedné místní restaurace v Táboře a ta lednička vlastně taky. Všechno to bylo původně tady na zahradě, v té obrovské pagodě toho nerezu. My jsme to pak všechno odvezli na barák a teď jsme před pár dny, možná že už týdny, nevím, přivezli nějaký ty věci zpátky, to jsem vám určitě ukazoval a jestli ne, tak to uvidíte. Jsou to dva mrazící boxy a je to lednička. Lednička ta už je v hospodě, ale je jakoby ve skladu, nepoužívá se, protože nefunguje samozřejmě zatím. Je to krásná česká lednička. Úplně historická, strašně poctivá, na rozdíl od všech ostatních ledniček váží asi třikrát tolik a na její jméno si nikdy nemůžu vzpomenout, ale má naprosto rozkošný jméno, ale nespomenu si. Každopádně, já jsem taky v nějakém videu, taky doufám, že to nebylo jen pro členy, říkal, že jsme byli uklízet sklad v hospodě. Ten sklad se vám ještě neukázal, protože jsem tam zase byl, protože jsem opravoval tu ledničku, proto jsem si přivez tohle a já jsem vám to zase, a slibuju, že to natočím, protože už mi zase někdo psal o něčem, nevím, já už si to nepamatuju. Takže ten sklad vám pak natočím, ukážu vám i tu ledničku a přečteme si ty její roztomilej název. Samozřejmě ten výrobce už myslím, že neexistuje vůbec, ale je to jedno. Každopádně, v té lednice je tohle a tohle to je z mrazáku. To je seškvařený, tohle taky, a tohle je taky spálený. No. Tadle vrtule ochlazuje vlastně kondenzátor, což není ta elektronická součástka, ale je to něco, co vypadá třeba jako, nevím, topení u auta, nebo chladič u auta, nebo něco takového, jenom je to menší. A tyhle ty větráky, ty foukaj na kompresor v těch mrazákách. Takže, když jsem to sundal, vypadalo to takhle. Jo, tohle to se ještě ku podivu točí, ten druhej, s tím jsem původně nemohl ani hnout. Tenhle ten je ještě na tom líp, ten druhej, ten už měl tak, kde ten kus toho plastu seškvařený a tak dále. Když jsem to rozebral, tak z toho vypadlo tohle, jo, ty plasty všechny se volámaly. Takhle to vypadá, vidíte, jak je to černý, tady ty plasty na tom natavený, takže to je, jako já jsem si původně říkal, vyměním, nebo ono to nemá, myslím, ložiska, ono to, nebo nemá to kuličkový ložiska, má to, myslím, úplně normální třecí ložiska. Teď to tak hezky zavrzalo, už to nejde. Zase z toho něco upadlo. Tyhle ty motory jsou poměrně častý, ty jsou leckde. Takže jakoby není s tím problém, když se to přidírá, jenomže on, když se to přidírá delší dobu, pak se to samozřejmě zadře a schoří to celý totálně, takže oba dva jsou jako uškvařený. Takže tohle je na vyhození. A tady motor na vyhození, takže já jsem dneska koupil před pár dny, dneska jsem pro něj jel, protože jsem zjistil, že jeden servis na ledničky a chladící věci, nebo chladící mašiny, které máme tady v Táboře, to umí dodat za velmi přijatelnou cenu, což jsem od nich úplně nečekal. Já ten servis nemám rád, stojí za hovno, ale nikomu bych ho nedoporučil, ale já jsem googlil, až jsem zjistil, že ho mají asi levnější než kdokoliv jiný a ještě nebudu platit poštovní, protože si ho vyzvednu hned tady kousek v tom servisu. Takže
Je to ten slabý motor, vlastně on má výkon 5/32. Jo, tady je výrobce, tady je typ, Y je F-5. Je to naprosto totožný motor, dokonce i výrobce, což jsem ani netušil, když jsem to objednával, jako je tohle. Aha, já si to zrovna. Jo, stejný výrobce, stejný výkony, stejný označení a tak dále. Takže ten vyměníme, aby nám to funilo v lednici. Ona ta lednička bez toho samozřejmě funguje, ale bude ztrácet nebo ztratí výkon tím, že nebude fungovat ten ventilátor. U těch mrazáků, jaký to má vliv, upřímně nevím, protože pod mrazákem je takový tunel vlastně udělaný u jedné strany, to všechno uvidíte, já vám ty mrazáky pak ukážu, dneska už je tma, takže jo, protože jsem neřekl, kolik je hodin, jo, ono už je po 7 hodině večer. Jenom takový tunel, tam je daný ten kompresor a z jedné strany prostě to na to fouká ten ventilátor, takže upřímně netuším, jaký to má vliv na to chlazení, jo, ale já jsem ty motory původně chtěl koupit, pak jsem si vlastně vzpomněl, že je mám. Takže tady jsou. Tenhle ten je viditelně slabší. Mimochodem, tyhle motory se dávají třeba do mikrovlnek, nebo jsou v režonech. Kdo neví, co je režon, tak si to vygooglete. Nebo se dávají do režonů, nebo se dávají do různých domácích topidel a tak dále. Mimochodem, taky byly takovýhle motory v akumulačkách, v akumulačních kamnech klasických, co se používali dřív, dneska už to snad nikdo nepoužívá akumulační kamna, tak v tom byly taky takové motory. Samozřejmě se dělají o různých výkonech a tak dále, jinak konstrukčně jsou pořád stejný. Oh, Sung! 0,30 amperů. Tenhle konkrétně je z mikrovlnky, ten jsem vyndal nedávno z mikrovlnky, já jsem tady rozebíral jednu mikrovlnku, myslím, že to bylo i natočený, já jsem ji opravoval, měl jsem tady jednu na díly, jo, určitě z toho video, měl jsem z toho jednu na díly, takže myslím, že jsem tam měnil vysokonapěťový trafo v tom, myslím, že jo. O, tak ta, co byla na díly, tak jsem se jí potřeboval zbavit, tak jsem z toho vyndal věci, které jsem jako potřeboval, nebo který mi přišlo líto vyhodit, a byl to zrovna tenhle motor, takže překvapivě, my jsme tady byli na baráku, takže jsem ho tam našel. A tenhle, ten má ještě jako bohatší minulost, to je taky z mikrovlnky, očividně z mikrovlnky Daveu, asi z nějaký malý, protože ten výkon asi bude malý, on je jako o dost menší, ale aby to foukalo dole, tak to stačí. A ten jsem z té mikrovlnky vyndal už před mnoha a mnoha a mnoha lety, možná desítkami let dokonce. A ten fungoval v mém DJském stole jako chlazení, protože v mém DJském stole, ano, to se ještě nevíte, ale ano, já jsem míval DJský stůl, protože jsem míval disco bar kdysi a v tom DJském stole byly zesilovače. Protože tam nebyly moc kam dát, takže byly vevnitř skovaný, bylo to zavřený, z jedné strany tam byla díra, kde foukal ten ventilátor a z druhé strany byla druhá díra. Kudy to šlo ven, nebo to bylo obráceně, to natahovalo sálo, já nevím, už to nepamatuju. Tak se jsem ten DJ stůl otevřel a vyškub velmi násilně, pak jsem se k tomu nemohl dostat je za skládaný věcma, velmi násilně jsem vyškub ten motor, který tam byl taky přidělen jako hliníkovým pásku pošklivě a ještě jsem u toho utrh vrtuly, ale já teda doufám, že nám tam bude jiná vrtule. No, možná nepůjde, protože ta hřídel je jiná, tak nevím, tak to jsme v prdeli. Já to musím nějak vymyslet, jo? Já tam prostě potřebuji naaplikovat tuhle tu vrtuli. A to i přesto, že má. A hele, ona je tady, ona má takhle červika, tak to půjde. Ale to bude excentrický. No tak to něčím vypodložím prostě. Nějak si poradíme. Nebudu kupovat vrtuly ani další motor, jenom protože jsem si utrhl. Jo, a kdybyste chtěli vědět, jak proč ta vrtule takhle vypadá, jo? Tak kdysi dávno, jo? Kdysi dávno, když jsem to někde měl, tak mi to takhle okousal náš pes, který už léta, celá léta až 10 letý nežije, tak to byl on, hajzl, takhle mi to sežral. Ale ono se to netočí nějak extra rychle, takže to nevadilo, prostě to normálně funguje. No, ovšem bez toho to fungovat nebude. Bez toho jednoho listu, protože to by to byl vibrátor, takže potřebuje tam naaplikovat tohle. No. Tak to jsou věci teda, ty vole, ale. Jo, tohleto. Jste chtěli vědět, co to je tohleto, tak to je ten futral tady z toho, jo, to je ten futral tady z toho,
takhle pěkně vypečený je to, jo, vygrilovaný, špinavý a nepoužitelný. Já z toho jediný, co použiju, je ten kabel, jo, protože ten je od jednoho chlaďáku nebo mrazáku, tady je od druhého mrazáku, takže s konektorama, takže to je jediný, co z toho použiju, a jinak tady ty vertuble, teda tyhle ty motory, a čem je to líto, tak půjdou prostě, no, protože jako ne, že by to nešlo opravit, jo, já to tadyhle odvezu tomu šikovnému pánovi, on mi to převine, určitě by s tím neměl problém, určitě by s tím neměl problém to převinout, ale samozřejmě až potom, co bych si to rozebral, vyčistil, namazal ložiska a tak dále, jako všechno by šlo opravit, jenom si nemyslím, že by to bylo nějak rentabilní. Ale můžeme se nad tím zamyslet, třeba kolik by stálo převinutí takovýhleho, kdyby bylo jednoduchýho vynutíčka, kolik by to stálo. No tak já jdu na to, já to tady jdu nějak zbastlit. Nejdřív vyměním tohle, abych to měl připravený. A jo, tu ledničku ještě, tu ledničku, co máme v tom skladu té hotspody, tak já jsem tam primárně měnil termostat, protože tam byl ulomený termostat. Takže jsem tam měnil termostat, ještě do toho musím udělat nějaký věci, takhle mám ještě připravený. Připravený kus něčeho, jo, to je zase nahorní pant. Ta lednička byla taková hrozně dobitá, ale mě bylo líto ji vyhodit, protože ona funguje, chladí a já mám tady ty staré věci rád, i když nevím úplně. My tu ledničku nemáme jako na stálý používání, jo, ta lednička je jenom pro, ta je tam připravená jenom pro nějaký větší akce, že se zapne třeba na den, na dva, jo, takže tam na té spotřebě až tak nezáleží a samozřejmě bude mít vyšší spotřebu než nový lednice, i když ona samozřejmě nemá původní kompresor, ani ten kondenzátor není původní, nic tam je to, ty vnitřnosti jsou vlastně jako podstatně novější než ta lednička, jo, ale není to tak úplně asi na stálý používání, i když je to samozřejmě možné. Každopádně má silnější izolaci než jakákoliv dnešní lednice. No, takže tohle je pant na ty dveře, pak tam musíme ještě vyřešit ulomenej odkap na kondenzát, a hadice tam chyběla na odstok kondenzátu, ta vanička je ulomená, no jedno s druhým prostě, ale my to dáme. To vyčištěný. Já jsem ten plast okolo jsem nějak nemyl, ten jsem jenom vomet koštětem nebo košťátkem, protože v těch mřížkách samozřejmě byl bordel. Když o tom teď přemýšlím, mohl jsem to umýt, ale rozebírat už to nebudu. Umyl jsem akorát tu vrtuli, která byla strašně zaprasená. Já jsem to tady čistil ředidlem, ale to šlo hrozně pomalu, to bych se udrbal k smrti, takže jsem to vzal domů do koupelny, čistič na plasty, kartáček, vzal jsem to dvakrát a je to takhle jak nový ta vrtule. Tady si mám to strčený v elektrice, tady si cvaknem. No, už to běží. A tady nasává, dole vyfukuje. Takže je to tichý. No. Takže to bychom měli. Máme první hotový. Tak, já jsem tak pro zajímavost ten motor rozpůlil. Takže se můžeme podívat, jaká je to pěkná pečínka, jo. Ty plasty jsou úplně spálený, to je všechno tak křehký, že se to všechno láme. Jo, vypečený do bezvědomí. Musela být jako hodně vysoká teplota. Jo, takže se tam takhle kvedlá v tom. Pochopitelně ložiska totálně vysušený. Ty ložiska, i když ono to zadní asi, jo, to zadní je dobrý. Tohle ložisko je zaseknutý. Jako hodně. Oni to jsou jenom třetí ložiska. A tohle to je teda hodně mrtvý, no. To nejde ani otočit. No ale to znamená, že když je to tady z přední strany, to znamená, že to je nečistotama, že jo? Protože to vnitřní ložisko
To se pořád točí, jo, protože no, tadyhle taková tkanina kolem, která je napuštěná volejem a tak dále. A to znamená, že to je nečistota makle zadřený, no. Takovým tím kuchyňským volejem a takovým těma sračkama, no. To zabilo motor. Jinak, jako vynutí fakt pěkný, ale naprosto usmažený. No, tady ten prstenec vlastně takhle s těma čtyřma cívkama, on je tam jakoby zalisovaný tady do toho černého rámečku. Takže když to praštím, tak by to mělo asi vypadnout. A vypadnou mi ty čtyři cívky. Úplně nevím, jestli to chci dělat, jestli se tomu chci věnovat, ale samozřejmě to můžeme zkusit vyndat. Mětě měť! Neboli zlato chudých, že? Tyhle, tak nakonec jsem tady normálně předvedl totálně ukázkový urban mining, jo. Takový mining, ty hele, tady to jsem vyloupal ty ložiska, tož normálně velkým šroubovákem jako fík. Tady z toho vynutí jsem vydloubal takhle ten měděný drát ještě a tady bylo tohle a je to, takže tady to je do hliníku a no a tak. Já jsem takový věci jsme před lety dělali, jo. Už je to mnoho a mnoho a mnoho let. Nikdy jsme se s tím nechlubili, byla to v podstatě ostuda, když jste něco takového dělali. A to nemyslím to, že jste tu měď někde kradli, jo, ale jste to někde vypalovali pokoutně a tak, když vám něco zbylo. Dneska se s tím lidi chlubějí na YouTubech a internetech a podobně, jo. Říkají tomu vznešeně urban mining, tyhle za nás se to jmenovalo úplně jinak a bylo to dost prostý, ale takže my jsme si dělali srandu, že jsme jako zlatokopové a podobně, ale no, urban mining prostě, no. Krásný název, ty vole. Vlastně, ona je to ještě podložený tou myšlenkou, jo. Ona je to samozřejmě ještě jako ten vznešený název urban mining je ještě podložený tou myšlenkou té ekologie, jo. Že zachraňujete tu planetu v podstatě tím, že třídíte kovy. Ale vy to vlastně neděláte proto, abyste zachránili planetu, že jo? Vy to děláte proto, abyste si vydělali prachy. Takže myšlenka jako vznešená, ale ve skutečnosti to tak vznešený vlastně není. Ale takhle je to ze vším na světě, takhle posraný, aspoň teď poslední dobou. Tak je pátek 22. března a já jsem to tady dodělal. Tohle to už jste viděli, takže tady to máme nový motor umytou vrtuli. To máme funkční. Tady jsem použil ty dva motory, co jsem přivezl a tady byl problém, že ono to trošku to není vystředěný, ale tady byl problém, že tahle vrtule na tom umřela, takže jsem použil tu původní tamhle z těch ohořelých motorů, ale tohle mělo tu hřídel strašně úzkou, takže já jsem použil tady, jak mám hliníkovou folii, má to takový tlustý alobal. Jo, smotal jsem to do ruličky, strčil jsem to na tu hřídel, nadal jsem na to vrtuli s tím, že na tu, ona se to utahuje takhle jedním červíkem, takže na druhou stranu proti červíku jsem ještě dal o 3 vrstvy víc, aby se to tak nějak srovnalo, takže samozřejmě lehounce to vybruje, ale není to nic hroznýho, takže to bude fungovat. Tady jsem nemohl vyměnit vrtuli za tuhle, protože to má jiný průměry. Tady ta díra je prostě menší, než je hřídel tohohle motoru, tak jsem tam nechal tuhle původní, což není problém, ale ona má obráceně lopatky, takže oba motory se samozřejmě točí na tuhle stranu, takže tohle fouká vlastně dozadu, kdežto tohle fouká sem dopředu. Ale v tom tunelu pod tím mrazákem si myslím, že to vadit ničemu nebude. Prostě se na to vyprdnu. Já jsem si říkal, že ten motor nemám otočit. A pak jsem se na to vyprdnul, dám tam takhle, on bude prostě tahat vzduch jenom obráceně a já myslím, že žádný problém v tom nebude. Takže mi tady zbyla jedna vrtule, tadyhle mi zbyly ty krycí plasty, které jsou vlastně ze spoda, tady takhle je v tom zavřený to vynutí v originále a rozhodl jsem se, že tyhle ty dva zkusím nechat převinout. Záleží zase, kolik to bude stát. Samozřejmě, když to bude za rozumnou cenovku, tak je nechám převinout, protože nikdy nevíte, kdy budete potřebovat zase takovýhle, nebo kdy spíš já budu potřebovat takovýhle motor k nějakému ventilátoru, až bude se potřeba něco spravit.
Použil jsem původní kabel, jenom jsem musel zkrátit, protože měli strašně stvrdlou izolaci už od té teploty, jak se hřálo to vynutí na tom. Normálně jsem je tam přiletoval, letovali jsme to zase tady tím pájecím perem Kajvíc, který funguje úplně úžasně. Takže hodil jsem sem jeden ochňapátor, pak dám ještě asi druhý, tady mám dva, ale trošku se bojím, abych měl krátký kabel, když sem také dám dva ochňapátory, uvidím, když to vyjde, tak sem dám taky druhý, aby to prostě drželo, kdyby se na druhé straně zatáhlo za kabel, aby se to tady nevytrhlo z motoru z nějakého důvodu. No a v tomhle videu budeme pokračovat tím, že si to namontujeme do těch mrazáků, které já mám tady venku. A zároveň budeme muset na tom jednom mrazáku ještě spravit ten čelní ovládací panel. To taky všechno uvidíte vy v tomhle videu a já zase až příště, třeba zítra nebo tak. Čau, je čtvrtek 28. března, hodina asi 3:47 večer. Já jsem tady dodělal tuhle desku. Je to deska do toho jednoho mražáku. Ono původně tady ten plást byl součástí takhle velký mřížky. Bylo to takhle vodorovný jaký části, ale bylo to celý rozlámaný, zbylo z toho hrozně málo, takže já jsem dlouho přemýšlel, co s tím, a pak jsem si řekl, že to vyrobím. Tohle je uříznutý kus hliníku, tady ještě vidíte mechy a lišejníky, jo, je to střešní šablona hliníková, kterou tady mám ještě zbytek, a já jsem teda vyrobil tenhle plech. Takhle jsem to tam dal, přinajtoval, samozřejmě jsem tam nechal tady, abych to mohl vohnout, aby se to spevnilo. Stejně tak tady v tom místě jsem to vohnul, tak kde jsou ještě ty zbytky, taky aby se to spevnilo. Jo, rohy jsem takhle musel vohnout, protože tam jsou takový nebo trojúhelníčko čtverečky, na který se to ještě přišroubuje. A pak jsem ještě tohle takhle rozstřihal a zavohybal, protože jsem si říkal, když se tady bude občas mačkat nebo tak, takže tady ten plást už stojí jako za prd, takže se bude prohybat, mohl by se to vlomit, takže jsem to tady takhle zavohybal. Nevohybal jsem to v kuse, protože by se to v kuse vohnulo hrozně blbě, tak jsem to takhle rozstřihal a po těch kouskách jsem to zavohybal. Kdybyste chtěli vidět, co je tohleto za hromadu věcí a tady okolo, a to asi vidíte. Jo, tohle to tady ten lepenec. Tak no, tohle to je držák termostatu, ten byl vylomený. Stejně tak ten kroužek od té jedné kontrolky byl vylomený. Takže jsem to přilepil sekundovým lepidlem. A pak, protože už jsem to xkrát někde viděl, tak jsem si řekl, že to vyzkouším. Takže jsem vzal jedlou sodu, protože jedlý sody, já tady mám asi 2 kila. A je to vlastně o tom, že tam nasypete okolo jedlou sodu a zakapete to sekundovým lepidlem řídkým. Ono se to do té jedlý sody vcucne a udělá to vlastně takový jako materiál, který vám tam přischne a vlastně sám od sebe, to sekundové lepidlo, to je zajímavé, že s tou jedlou sodou jako by během chvilky zatvrdne samo. Nemusíte používat žádný aktivátor. A vytvoříte tam takový prostě lepenec, že už se to neulomí. Zároveň musel jsem vyměnit tady jednu tu kontrolku. Tohle je ta původní, ale už se svítila samozřejmě, takže to jsou ještě originál ty kontrolky. Tahle svítí, protože to je, myslím, nějaká poruchová nebo něco takového, kdežto tohle, myslím, svítí pokaždý, když jede kompresor nebo něco takového. Nebo jestli svítí jako pořád, když je to v elektrice, nevím. Potom jsem se nepídil, ale tahle jedna nesvítila. Takže já jsem tady, ani nešla rozebrat, jo? Takže já jsem tady rozjel plamen, ohřál jsem to, utrhl jsem z toho ten zelený kroužek a do něj jsem udělal díru, udělal jsem tady, ono je to tady pod tím, ono to možná neuvidíte, ale je to jako podložka, protože ta kontrolka má malý průměr a ono by to chtělo propadnout, tak jsem z toho udělal jenom podložku. Tady jsem dal velkou, myslím, že osmičku nebo desítku, už nevím, podložku a přitáhnul jsem to, tahle ta kontrolka je tam také na tohleto zacvaknutí, jenom na tyhle ty trojúhelníčky plastový. Je to na konektory, tahle kontrolka má bohužel takové malý kontakty jenom, ale já ty konektory trošku víc zmáčknu a oni tam na to taky půjdou nandat, aby tam drželi. Vypínač jsem dával taky nový, protože původní je tady. Ono z něj moc nezbylo, on strašně vyreznul.
On je hrozně zaoxidovaný, ale ne, že by to nešlo spravit, ale mně se to fakt nechtělo. Takže jo, on má v sobě ještě kontrolku sám o sobě. Jo? Tenhle ten jí nemá samozřejmě. Ale no, prdím na to. Nebo měl kontrolku, když se, protože tohleto, myslím, jestli se nepletu, tak je přepínání. Ono to byl dvoupolohovej vypínač, tady ten je teda třípolohovej, ale sedí jeho rozměry, takže jsem ho tam použil. On je dvoupolohovej s tím, že přepne buď jednu nebo druhou stranu a myslím, že to je, že na tu normální polohu je to chladí normálně, nebo to mrazí normálně jako vždycky a na tu druhou polohu to jede non-stop. To je, když tam dáte hodně nezmražených věcí, tak aby to valilo v kuse. Já jsem tohle v životě upřímně u mrazáku nepoužil, ale vím, že to mají snad všechny mrazáky. A právě na tu polohu, když to mrazí pořád, tak abyste na to nezapomněli, tak se rozsvítí tahle kontrolka. Největší problém je, že tam urezla pružinka, takhle to je kousek pružinky, úplně jako mrňavej, ale ta pružina byla, nevím, třikrát delší. Je to strašně zaoxidovaný, asi nějak takhle. Ne, že by to nešlo spravit, jo, aby se to očistilo. A udělalo, dala by se tam nová pružinka a tak dále. Tady bych dokonce mohl i tu žárovičku vyměnit. Asi by to šlo, ale i samotná ta žárovička má úplně skorodovaný ty drátky, určitě by to šlo vyměnit. Ona to asi není žárovička, já si myslím, že to je doutnavka, jo, ale ona je to úplně černý, jo, ale ona to asi byla doutnavka. Nicméně, doutnavky už se dneska samozřejmě nepoužívají, protože nahradili ledky, ale taková krásná doutnavka, ta vydrží hodně, hodně let fungovat. No, takže, já jsem si řekl, že zase nebudu takový úchyl, že tohle spravovat prostě nebudu, takže jsem to, šák jsem tady do šupliku, našel jsem tam jeden, u kterého seděly rozměry, jestli má sice o polohu víc, ale je to jedno, stejně jsem to takhle cvakne na jedničku, úplně jako na klasiku a pojede to normálně, jo, ten super mrazící program nikdo nepotřebuje, nebo aspoň já ne, nebo my ne, takže na to prdím a konec konců ten termostat to prostě uřídí sám o sobě a není to úplně nejkrásnější, má ta šablona taky měla takový různý džůlky, díry, jako je třeba tady, jo, ale já myslím, že je to úplně jedno, tak je to tam plásno a bude to úplně nejkrásnější, oproti tomu, jaký humus to byl, rozlámaný, rozštípaný, tak to bude úžasný, takže tohle už jsem vám ukázal, tak to konečně můžu hodit do koše, aby náhodou mě nenapadlo, že to fakt půjdu spravit, takže to zlikviduju, dal jsem tam tady tu, vlastně tuhletu kontrolku, já jsem je tady kupoval upřed někdy loni, nevím na něco, nevím už na co, jo, 220 V to má, vevnitř ani nevím, jestli je tam ledka nebo doutnavka, ono to spíš vypadá teda jako doutnavka, doufám, že ne, když samozřejmě možný to je a ty doutnavky mají jako hodně dlouhou životnost, ale tyhle fakt to vypadá jako doutnavka s jedním odporem, nevím, ale jo, s doutnavkou, hele. Tyhle, tak pak, že se to neprodává, hele, loni kupovaný, jo, loni kupovaný, doutnavka modrá, do otvoru 10 mm, ty vole, pecka, ne? Tak jo, takže jdou koupit, takže je to doutnavka a doutnavka, to je super. No, a je to, jdeme zase na něco jiného, jo, a taky samozřejmě uvidíte, jak to budu montovat a to všechno a vůbec a všechno bude. Pátek 29. března už se stmívá, já jsem teď namontoval tady naši krásnou desku, už teda s opraveným ovládáním a no a už zase venku končím, ať se stmívá, jo, ale ještě pořád. No nicméně, tenhle ten mrazák je hotovej, jsem to tam zvochňapil, tady nás bývá ještě jeden spojený konektor, protože ten vete ještě do vypínače, protože vypínač měl tu doutnavku, ale náš vypínač už ji nemá, takže to na nikam připojit, takže to je tam jenom vochňapátorem stažený, tady s těma dvouma kabelama, nic víc s tím dělat nebudu. A větrák, která máme, teď už nám zbývá tady jenom nandat dekl, ale to budu dělat zase jindy. A dodělat ten druhý mrazák ještě, na tom druhém mrazáku uvidíte, jak vypadala originál, tady ta mřížka, protože tam je zachovaná, tamhle na tom, jenom tady byla úplně rozsekaná. Já teda taky ještě musím odřezat zámky
a asi i odvrtám ty petlice, protože to je úplný hnus, já to úplně nesnáším. Ale tady v originále očividně bylo madlo, jo, tady jsou dvě díry. Madlo, který už samozřejmě dávno neexistuje. A to bychom zase mohli tam nějaký dát, možná uvidíme. No, mrazáky ještě nejsou umytý, mě trošku trápí, že to nedrží dovřený. Někdo chtěl, asi závaží nějaký tady. No, vidíte to? Tam je takhle mezera. No, to má vzadu určitě pera. Tady v těch pantech jsou pružiny, ty by šly taky určitě rád pryč, nebo jednu. No, uvidíme, co s tím pak uděláme. Teď už na to prdím pár se smívá. No, na tom telefonu to není tak poznat, ale... Vážně se nám stmívá a já jsem rád, že mám tenhle ten výjebíček již za sebou, takže doufám, že mrazák bude fungovat ještě dlouhá léta. Ať bych to nerad dělal zbytečně. Ale teda, hejle, ty šrouby asi vyměním, ty jsou strašně zrezlý. Oba dva. No, takže šrouby ještě vyměním a pak musí přijít na řadu tenhle, tomu nic není vlastně, tam je vyměněný ten větrák, akorát to musím zapojit, protože jsem to nepřipojil ještě. Ani to nepřipojím, takže musím tu mřížku vyndat, vyšroubovat, abych byl schopný to tam vůbec připojit dole. Náš nový ventilátor. Sobota 30. března, kolik budou 4 hodiny odpoledne, já se tady sedu s druhým ražákem. Páječka kají víc jako vždycky nesklamala. Takhle vypadá ta originál mřížka s originál vypínačem. Tady má být samozřejmě termostat neodšroubovaný, tady má být druhá kontrolka, která taky nefunguje, ty zelený u toho nefungují, protože ty zelený, myslím si, že asi svítí pořád, jakmile je mražák pod proudem, tak svítí pořád asi zelená a červená asi svítí, když běží kompresor, jestli jsem to tak dobře vytušil. Takže červený u obou mrazáku svítí, zelený ne. Tady je, jak jsem to vyřešil u toho prvního, to jste viděli, já tady jsem to chtěl vyřešit prostě jinak, nechtěl jsem už tady nic ohřejovat a vrtat a tak dále. Takže já jsem vylomil tohleto, to patří takhle tady pocať. To samý jsem vylomil tady na tom, tady zase byl tenhle, je to lepený, jo, oboje, ale šlo to docela dobře. A já jsem vlastně ten vnitřek jsem přeletoval na ten starý konektor, bylo to tady, ono to tady není letovaný, tady je to zmáčknutý, jenom ty nožičky tadyhle pod tím hnusným plíškem. A takže to jsem z toho vyndal. Přeletoval jsem to tady. A teď stačí to tam takhle dovnitř vlepit, zase lepidlem a bude to. Takže já tam budu moct dát zase tuhletu původní, která bude fungovat. Tady je z toho stará, ta se rozlomila, jsem to vyndával, každopádně to se nesvítilo, takže mě to jedno. Jo? Je tam vždycky odpor a potom samotná tahleta nádhera. Tady je druhá. To je druhá půlka. No, takže jsem to vyřešil tak, abych tam dal zase tu původní a svítila. Tam u toho už to samozřejmě předělávat nebudu, ale tohle je asi lepší řešení, na který jsem přišel. Kontrolky s doutnavkama máme vyřešený, teď ještě musíme vyřešit tenhle problém. Tohle je vršek, jo, tohle je vršek, tak se to jenom zacvakne tady za ty nožičky, ty fungují obě dvě. Ale tady ty spodní cvakací nožičky, tak ty tam, ta tam zbyla jedna. Tady byla jedna, ta je ulomená, druhá, ta je už taky ulomená. No a tady je třetí, takže to je trošku málo. Tudíž já budu muset tady přesně do toho místa, který tady je naštěstí takhle udělaný, udělám díru a budu to muset přišroubovat ten spodek, protože už to tam zase bimbalo celý. Tady ten vypínač, ten vevnitř nebyl tak vyrezlý, já jsem ho prostříkal akorát kontaktolem, on fungoval, takže ten bude dobrý. Vevnitř ta doutnavka v něm, ta nefunguje a prdím na to, nebudu spravovat doutnavku ve vypínači.
I když vlastně nevím, proč nefunguje, protože ta doutnavka doutnavku jenom když je to přepnutý na ten stálej chod. Tohle vlastně překlene termostat, jo, jakmile to přepnete, tak se vlastně jakoby odpojí spínání termostatem a sepne to vlastně ty spínací kontakty, které jsou v termostatu na spínání kompresoru jako nastálo, jo, takže dokud je to zapnutý, tak to valí furt jak blbý, jo, teplota, neteplota. A v tom případě, jakmile je to sepnutý nastálo, tak má tady svítit doutnavka, abyste si toho všimli, že vám to valí nastálo, jo, abyste na to nezapomněli nebo tak něco. Ale doutnavka vevnitř nedoutnavkuje. Já jsem mi přemýšlel, jestli by nebylo lepší to odpojit úplně, ale nevím, asi to zase zapojím zpátky a prdím na to. Je to takovej, nevím, zbytečný přepínátko u těch mrazáků. Tak, já to mám hotový, hele, jo. Já jsem všechno zpátky v původním stavu, akorát tadyhle přibyl jeden šroubek, tamhle přibyl druhý a je to celý. Vypadá to tak, jak to bylo. Tohle funguje, blbý je, že nevím kam co je, jak je to zapnutý, jak je to vypnutý, ale to zjistíme, až to poběží. Tady mám taky zavřený, ještě z toho potřebuji odvrtat ty hnusné petlice, tyhle všechny ty nálepky a tyhle ty krávoviny, holky to pak vomejou a no vomejou, spíš vydrhnou. Já to normálně odvrtám ty nejty a ono totiž tady bývalo madlo a myslím si, že tady jak je tohle, že to možná bývalo i zamykací, jo, kdysi v tom originále, protože tady je jedna šroub po madle, takhle pod tím zřejmě by je druhá díra po madle a tady ještě něco bylo, takže původně to možná zamykací bylo, ale to pak samozřejmě v té hospodě někdo skurvil a tady tam tady tu nádheru, která tam takhle zrezla, ale je to krásný. Takže to radši, ať tam zůstanou díry, než takovýhle zrezlej hnus, takže to odvrtám stejně tak na tom druhém mrazáku. Jo. A jedna dírka původní, tady druhá, pak tam někdo nanejtoval tuhle tu příšernost. Jo, a tady ještě musím dát šrouby, jsem zase měl rozebraný. Ale všechno by nám mělo fungovat, takže to zase zašroubuju. Kukalky!